Zdarec záškoláci, nebojte se, nezačíná další díl Star Wars, ale soutěže za školu, což je samozřejmě mnohem, ale mnohem kvalitnější pořad. A jestli se ptáte, proč mám na sobě tohle, je to jednoduché. Právě jsme totiž přistáli ve zlínské hale galaxie. Tento vesmír je neuvěřitelně spletitý. Nepomůže vám hvězdná mapa ani superlokátor. Ale zase si tady můžete slušně zařádit. Projet se rychlostí světla. Ochutnat si stav bez tíže. A nebo si trochu zablbnout na galaktickém pudinku. Dnes nás ale čeká urputný souboj dvou vyspělých civilizací. Ostravy a Holešova. Uvidíme, která z nich bude na vyšším vývojovém stupni. A už vidíme dnešní borce. Vyšší policejní škola, střední policejní škola, ministerstva vnitra v Holešově. Petr. Veronika. Ondřej. Zdarec. A na straně druhé biskupské gymnázium z Ostravy. Martin. Marie. Honza. Ahoj. Počkám. Tak co lidi, jak si věříte? Jo, jde to. To je dobře, jak se těšíte? Jo, těšíme se. Každopádně připomínám, že i dneska jeden z týmů vypadne, takže se pořádně snažte. A teď si rozhodíme, kdo začíná trojboj. Dneska začíná Ostrava. Jdeme na první úkol. Na konci bludiště v průhledné kopuli jsou umístěny slepé brýle. Vaším úkolem je najít cestu k brýlím. Tam si je nasadit a zpět se dostat po slepu. Je na vás, jak dlouho si budete snažit zapamatovat cestu ještě bez brýlí. Jakmile si ale brýle nasadíte, musíte jít. Pokud zabloudíte, smíte si brýle sundat, vrátit se zpět a zkusit hledat cestu znovu. Máte na to 10 minut. Martinův sport číslo 1 je fotbal a předmět biologie. Je fanouškem seriálu MASH. Víš, kudy jsme lezli, jo? Jo, přibližně. Víš to určitě? Jo, přibližně. Martin už je nahoře, nasazuje brýle. Počkej na nás. Nasadil si je správně. Můžem? Jo, pomalu. Prosím. Moro, gesi. Jo, doprava. Počkej, doprava. Pozor, tu je to dolů. Počkej, Martin. Doleva, počkej. Nahoru. Pozor, tu jsou nějaké. Moro? No, tady. Dobré. Doleva, dolů. Kde pak je máme? Víš, to je nějaká skluzavka, počkej. Víš? Tak jedem. A už jdou po modré spůzavce. A pojď tu ven. Hezky, jste venku. Můžete sundat brýle, pojďte za mnou. 445 vteřin do konce, plus 300 prémiových bodů dohromady, 745 bodů. Na tento úkol máte 600 vteřin. Tenistu Petra ve škole nejvíc baví právo a v kině si užil film Transformers. A Verča už je v kopuli, nasazuje brýle. Už jsem zapomněla cestu. Budu mít první. Verču, jdeš? Jo, jdu. Au. To jsme tu rovně, že? Doprava, ticho. Hej, bacha. Pozor na hlavu. Jen kde jsme? Tam musí být takový. Tu že seš? Tu na vrch. Jo, jdem dobře. Hej, kam teď? Teď on doprava, ne? Doprava? Jde to doprava? Nejde. Tak doleva jde. Ne, doprava. Ne, tu jsme byli. To poznám. Podívej se. Pojď, tu jsme byli. Dobře, vypadá to, že teď tam trošku bloudí, neví, jestli doprava nebo doleva. Verče, jde si. Ale vypadá to, že tým se rozdělil, což nevím, jestli je úplně výhodné v tuto chvíli. Jde si. Tady dole. Čo, pojď. Verčo, nesmíš si sundat brýle teď. Jo, a můžu. Jseš venku. Můžeš tu zůstat. Jseš venku, ale nesmíš si sundat brýle. Jo. Kluci! Jestli chcete, můžete si znova sundat brýle, dostat se zpátky, ale i Verča. Pane bože, nechal tam chlapy. Pokus číslo 2. Pravda, že Verča cestu ven našla, ale kluci se během prvního pokusu úplně ztratili. Čas běží. Zvládnou to na podruhé. A teď?
Doprava na vrch, jo? Doprava. To je nějaká skluzavka. Jako se tady skluzavka, už jedeš? A teď doprava, jo? Doleva, počkej, kde seš? Tu jsem. To se doleva, jo? Doprava, tady! A jako doprava. Dolů. Celý tým už je tady. Dolů, pojď. Ať se nezabijete, ať se nezabijete. Kam? A tady, pojď. Jste tady? Dobrý, můžete sundat brýle. 235 vteřin zbývá do konce, plus 300 bodů. 535 bodů celkem. Tady máte řadu čepic, pod každou něco je. Jen pod osmou není nic, vaším úkolem je zjistit, co by pod ní mělo být. Musíte na to logicky přijít, vyvodit to na základě předmětů ostatních. Na ně se smíte podívat, ale je tu jedna podmínka. Čepici, kterou si vyberete, smíte sundat až poté, co se trefíte do koše. Pravidla házení. Trefa odtud je za dvě čepice. Trefa odtud je za jednu čepici a trefa odtud je také za jednu čepici, ale musíte házet poslepu. Domluvíte se na tom, kdo hází, a dokud se ten člověk netrefí, hází pořád. Ve chvíli, kdy mi sdělíte, co je pod osmou čepicí, stopuju čas. Máte na to jenom jeden pokus a 12 minut. Ostrava nemohla dlouho vůbec trefit koš. V klidu, no. Týmu samozřejmě ten míč může podávat, ale jen tak si tam stojí a nepodávají. Je to všechno před tebou. Teď si můžete odkryt jednu čepici. Máme tady beránka. Můžem dál? Klidu. Honza trénuje šerm, poslouchá hitovky od skupiny Linkin Park a baví ho biologie. Hezky. Pojďme. Dokáž to otočit. Můžu? Jo. Kousek jenom. Brýle. Brýle. Jej. Klidu. Přímo, přes ten nakáže. Jo! Můžete odkryt, který předmět chcete. To všechno jsme za to zatím. Dobře! Co to je? Jsou lidi asi. Panenka. To jsme hračky. Jej! Já v kusy. Je to ruchy stát, jo? Že je divný ten koš. Jo. Já si to myslím. Jo. Dobrá kyse. Hračky. No a to... To je všechno z kuchyní? Tak. No. Znamení z věrokruhu. Lev. Lev. Pana. Váhy. Jo. Jo, to bylo znamení. Jo, berem, ano. Je to. Co má být potom na čepicí? Střelec je Váha, co je potom? Střelec. Můžete se v tuhle chvíli zeptat i publika. Ryba. Co si myslíte, co má být? Ryba, ryby vodná. Voda tam je. Čekejte, co jste za znamení. Štěpuje. Štír. Mám to stopnout, máte jeden pokus jenom. Jo. Stopuju čas. Proč štír? No, protože tu není. Máte pravdu, samozřejmě. Body pro vás. 68 vteřin zbývá do konce, plus 300 prémiových bodů. 368 bodů pro vás. Yes! Yeah. Na úkol máte 720 vteřin. Hezky. Ondřej dává první dobou. Pojď. Jo. Hezky. Sportovec Ondřej hraje hokej a je fanouškem Tarantinova filmu Pulp Fiction. Hezky. Pomalu. Pojď, Berču, pojď! Vypadá to, že se jim hází mnohem líp než jejich protivník. Klid, kuse. Pěkně! Dáhá to nějakou číselnou řadu na music, jo? Nedáhá. Hezky! Já už vím, pojď sem! Pojď sem! Můžete mluvit na hlas? Budu znamení. Uh-huh. Tak jo. Dobře, víte, který chybí? No, tak ne. To asi ještě nevíte, ne? Musíte mi říct, který chybí. Je tak od poslední čepicí. Váhy se po váhách. Můžete se zeptat publika, kdybyste chtěli. Co je po váhách? Jaký znamení je po váhách? Štír?
Váhy jsou tady, pane, protože ty nevidíš ty váhy? To je mezi váhama a střelcem. Beda. Dobrý, běž. Počkejte další. Tu, od nás. Dělej. Za váhou. Co má být? Od nás. Je od nás. Štír. Štír. Tak váha. Tak to bude štír. Dáme si štír. No, dáme toho štíra. Štír. Máte jeden pokus, stopuju čas? Jo. Kdo to vlastně poradil? Kdo vymyslel toho štíra? Tamhle. Tamhle. Musíte jí pochválit, holku, je tam štír? Jo. Jo, pěkně! 288 zbývá vteřin do konce, plus 300 prémiových bodů, 588 bodů pro Holešov. A je tu poslední úkol trojboje. Teprve ten rozhodne, který z týmů půjde do finále s určitým bodovým náskokem. A navíc ukáže soutěžícím, že dostat se až na vrchol někdy nemusí být úplně snadné. Pro zadání třetího úkolu si musíte vylézt nahoru. Visí tamhle ve třech různých částech. Na tento úkol máte 10 minut. Jednu část zadání už máme a jen tak mimochodem, rozdíl mezi týmy je v tuto chvíli asi 10 bodů. Marie už je skutečně kousek od toho zadání. Hezky, Martě má další. Hezky, je poslední část zadání, je tady. Tak čtete lidi. Vaším úkolem je dostat se na vrchol pudinku a vydržet tam stát ve trojici po dobu 15 vteřin. Budete však mít spoutané nohy. Co? Body získáte za počet balonků, které budou na vrcholu s vámi. Za každý balonek 20 bodů. Honza je nahoře, souká nahoru Marii. Opatrně, Matěj. Jak se tiskáče? Perfektně. Tak Martin svojí zbrklostí schodil další dva členy týmu. Opatrně, Matěj, neskákej moc. Tento skákací hrad skutečně funguje jako želatína. Stačí malý záchvět a jsou dole. Martine, pojď. Počkej. Jde chytra do pusy. Pusa, ha? Tři, dva, jedna. A teď nám praskl jeden balónek, čehož se Martin zalekl a okamžitě spadl z vrcholu želatiny. Marie je muzikantský talent. Hraje na housle, má ráda biologii a její oblíbený film je Galaxy Quest. Veškerá práce je právě v ní več. Všechny balonky, všichni soutěžící spadli dolů. Pomalu, jo? Aňa? Krýdečko, krýdeček, ano, výborně. Musíte vydržet ještě 8 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, 9 balonků, můžete padat. Dobrý, v pohodě, budeme moderovat ze sedu, nevadí. Bandička lachtánků oranžových zvládla vytáhnout nahoru 9 balónků, to je 180 bodů. Vlastně těmi ploutvičkama, je to tak. Na tento úkol mají soutěžící 10 minut. Veronika nedá dopustit na volejbal, baví matematika a líbil se jí film Stmívání. Proto za ty konce, do ruky, za ty konce to bude. Jo. První náznak strategie. Hazi, co bude takový ty největší hnusy? Hazi ještě. Hazi za tebou. Hazi ještě. Holešov má trochu jinou strategii. Nahoře mají plno balonků. Uvidíme, jestli tam udrží i členy týmu. My musíme stoupnout? Musíte stát, lidi. Opatrně. My musíme stát? Musíte 15 vteřin stát. To by se to řekne. Balonky, které jsou nahoře, se počítají. To dobře. Nesmí vám spadnout dolů, ale. Hej, stoupněte. Držte se. Já se držím. A
Hej, tak to nezvládnem asi. Hej, pojďte se o sebe zapřít, hej. Zdržte se mě, pozdravte se. Však já stojím. Vanilkový puding se nám klepe víc, než břicho před liposukcí. Ano, vydržte. 5, 4, 3, 2, 1. A můžete dolů. Osmnáct balonků, to je 360 bodů. Chcete si také zasoutěžit a získat vesmírné ceny, které nám věnoval Samsung, sponzor pořadu? Stačí kliknout na www.zaškolu.cz a zvolit správnou odpověď na otázku, jak vzniklo slovo galaxie. Neváhejte a leďte na náš web. A je tady rozhodující finále. Holešov v trojboji nahnal náskok. To ale ještě neznamená, že Ostrava dnes nemůže zvítězit. V tuto chvíli je jisté jenom to, že dnes budeme rozdávat ceny, které do soutěže věnoval Samsung, sponzor pořadu, a to jak pro výherce, tak pro poražené. Všichni totiž svoji školu pořádně reprezentovali. Lidi, připomínám, tým, který dnes zvítězí, může dále bojovat o hlavní cenu, zahraniční stipendium. Pořádně se tedy koncentrujte a jdeme si vylosovat dnešní předměty. Já losuju první. Stop. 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 Základy společenských věd, angličtina a informatika. První otázku volí Holešov. Tak, ZSV. Která škola považovala za základ všeho nepatrné pohybující se částice? Stojkové, Miléťané, atomisté nebo Eleaté? Jo. Co děláme? Ty vole. Atomisté, ne? Ne, to bude chytat. Tak stojkové? Tak A stojkové? Dejme za A stojkové. Bohužel správně, bylo samozřejmě za C. Atomisté. Co zvolí Ostraváci? Angličtina. Angličtina. Co znamená copyright? Autorské právo, správná kopie, volně šiřitelný software, anebo kopírování vpravo? Autorské páčko. Jo, tak za A. Dejme za A. Správně, je to tak. Body pro vás. Tak angličtinu. Dopravní značka Give Way znamená objížďka, dej přednost v jízdě, zúžená vozovka nebo jednosměrný provoz. To je jakoby dej cestu překladu do slova. Tak to by asi dej přednost v jízdě. Jo. Jo. Tak B, dej přednost v jízdě. Dejme za B. Ano, body pro vás. Výborně. Tak to nejde, dobře. Angličtina. Slunéčko sedmitečné má na krovkách stripes, nothing, scars nebo spots? Spots. Spots? Za D. Dejme Dčko. Ano, správně, spots. Skvrny. Je to tak. Angličtina. Nápis no vacancies nalezneme nejčastěji ve škole, doma, v nemocnici, před hotelem. No určitě ne, před hotelem. D před hotelem. Dej mi Dčko. Správně. Žádné volné pokoje. Angličtina. The daughter of my mother's brother je moje. Neteř, snacha, teta či sestřenice. Čekaj, matka, bratr. Dčko, Dčko. Za D. Dejme Dčko. Výborně, body pro vás. Angličtina. Za druh spodního prádla nepovažujeme bra, stockings, pants nebo cardigan. Co? Tak si to vyloč. Čumpiť, honem. Čko, to nemůže být. Honem. Zkuste. C, pants. Dejme C, pants. Bohužel. Správně bylo za D. Cardigan. Svetr. Ostrava. Angličtinu. Který z následujících ptáků nemůže létat? Crow, rea, goose nebo kuku? No. Goose je husa. Rea, crow.
Tak co? Tak za D. Dejme Dčko. Bohužel. Správně bylo za B. Jedná se o ptáka Nandu. Angličtina. Angličtina. Svobodný vlastník pozemkového majetku v Anglii za feudalismu byl latifundist, smallholder, freeholder, anebo lord of manor. Free, ne? Freeholder tam jakože... A ty jsi mohl jako sto. Co? Půjde to C nebo D? Co C? Tak dej to. Tak C, freeholder. Dejme Cčko. Je to Cčko. Je to Cčko. Body pro vás. Tak angličtinu. Církev, která je v Anglii podřízena panovníkově moci, se nazývá The Royal Church, Catholicism, Calvinism, nebo The Church of England. A nebo D. Jdeme A. A. Ačko. Bohužel. Správně bylo za D. The Church of England. Tak něco řekni. Tak ty základy. Učení kterého z následujících filozofů se stalo základem pro komunismus? Byl to Adam Smith, Immanuel Kant, John Stuart Mill, anebo Karel Marx? Dčko, Karel Marx. Dejme Dčko, Karel Marx. Správná odpověď. Ten nemají vždy pořád. Angličtinu. Když odpovíte správně, vyhráli jste o 10 bodů. Množné číslo od slova ox je za A OXS, za B OXIS, za C OXISIS, anebo za D OXEN. Za B. Dejme Bčko. Bohužel. Správně za D, Oxen. Poslední otázka je tedy zodpovězena a už je jasné, že posledním postupujícím do čtvrtfinále v naší soutěži se stává Holešov. 3183 bodů dnes získali. Velký potlesk pro ně. Poslední otázka nám přichystala tak trošku napětí, každopádně máme posledního postupujícího. Záškoláci, od příště načínáme čtvrtfinále, což znamená, že se opět vracíme do škol. Pamatujte, že v naší soutěži sice vždy vyhraje jenom jeden, ale nejdůležitější je, jestli jeden bojuje za všechny a všichni za co? Za školu! Přesně tak, zdarec.